Ve Strakonicích rozhodně jděte na hrad. Stojí tady na soutoku Otavy a Voliňky od první třetiny 13. století a zásluhu na jeho založení má šlechtický rod Bavorů. Ti byli spjati s hradem i s městem po několik staletí, stejně jako řád maltéských rytířů, johanitů, jimž původní majitelé část hradu darovali v roce 1243. Zajímavá je 35 metrů vysoká věž Rumpál s břitem, což znamená, že věž má kapkovitý tvar. V areálu hradu najdete všechny stavební styly, od románského až po barokní. Dnes na hradě sídlí Muzeum středního Pootaví a další instituce. V muzeu se dozvíte třeba o pravěku Strakonicka, nebo o historii zdejší výroby fezů či motorek. Přímo v areálu Strakonického hradu je také původně románský kostel svatého Prokopa. Každé druhé léto na konci srpna se ve Strakonicích koná Mezinárodní rudácký festival. Desítky souborů i jednotlivců z celého světa se sem sjíždí, aby svým uměním pobavili příznivce tohoto tradičního a široce rozšířeného lidového hudebního nástroje. Dudy patří ke Strakonicku odjakživa, navíc je jejich věhlas v Čechách umocněný postavou Švandy Dudáka ze hry Josefa Kajetána Tyla. Poprvé se rudáci oficiálně setkali na Mezinárodním festivalu ve Strakonicích v roce 1967. Od té doby se sem sjíždějí pravidelně a v areálu Strakonického hradu zní české dudy, španělské gaita, francouzské miset, slovenské gaidy či skotské bagpipe. Návštěvníci festivalu čekají především na barvité průvody hudebníků v ulicích města.